Tak to je fakt mazec tohle. Tady je bordel, vole, to ani uklidit po sobě nedokážou. Mrtvoli. A? Asi jsem střel do sloupu. Ty krásno, no tak to je hodně zajímavá hra. Já ani nevím, jestli je trefuju já nebo vy, to je prostě... A vždycky, než do nich bouchu, tak už jsou mrtví. Takže asi trefuju, jo? Jo, trefuješ, určitě. Necháš ho? Nebo jí vlastně. Necháš ho? Ale počkejte, já vyměním ještě jednou ten... gem, ten jsem si nelíbí, ten multishot. Co, jak vyměníš? Na jinej ten. Těch gemů můžeš mít na sobě kolik chceš, jako. No, já vím, ale já to chtěl vyměnit na druhý tlačítko, jo, ono to nejde. Jo, to ne. Jo, aha, takhle. Dobrý. Držák ti tohle, řeči. Oh, zrazil. Ale moc i těmu nepadá, koukám. Wow. Tak jsme úplně na začátku tady. No. Neumírat. Co kdybyste si dali pohov, chlapci? Říkáte teda bílý věci nemá co sbírat, jo? Ne. Hele, je tady jak... Nějaká... Ale co ty malý? Trapka. Zabíj to. Ty máš ty ovečka. Nemám je zrovna silný. Ježíš, kde seš ty jeci, ty vole? Musím zabít. Co to bylo za zvuk tohle? Železný rukavice, chce je někdo? Ne. No. Ale odmítnu asi identifikuju, co uměj. Povno. No, vždycky co je strašně důležitý, tak já bych dělal na barvu těch soketů. Hezký. Tower Shield, to si určitě vezme tank. Jo, jo, jo. Já proč mi to tady začal sekat? Kong's canoes. Proč mi ta hra najednou začala smrkat? tady nic nemám udělat, že ne? Ale ne. Já nemůžu do nich střílet, můžu? Můžeš. Wow, někdo střílí do mě. Dejte mi taky něco. Ty jsi to si myslíš, ty vole. Umírám, umírám, já tady umírám. No hele, když vidím, jak je ten první akt těžký, už jenom ze začátku, jak mě nakládali, tak chci vidět, jak to bude vypadat dál. No, to se možná ani nedozvíme. No, to doufám, že jo, tuhle série bych chtěl točit trochu díl. Než je mým zvykem. Dá se to nějak oddálit? No poučkem. Jo, ale nebo moc koukám. Jo, proč má na sobě furt ten náš soustruh? Takový... bílý, modrý. To je tvoje energie nebo co to je? No, no, no. To je takový energy shield. Jo, což je ještě takový jedný druh armoru. Jo. Lol, já minu s kouzlem. A kudy, kudy. Leveluje se... Tam máme jít, jo? Jo. Okay.
Leveluje se to tak, že to používáš to kouzlo? Ne, tím, že sbíráš XP a máš to na sobě. Jo. Takže prostě, když je to pro tebe momentálně na hovno, tak je dobrý si to třeba nechat, jo? Jo. No. Takže ho leveluješ to, co chceš potom používat, že jo? No. No, já se o tebe asi budu muset starat. No, to se nakládá, no. Já se snažím držet vzadu, ale oni prostě na mě naběhnou. To je jasný. To je prostě, ale nevypadá to vůbec špatně, tyjo, na to, že je to free to play. No mě vadí to klikání levou myší, že prostě občas mineš a... A nejlepší je, když jako ti teče robot, tak prostě vylevlovat. To je ono. Víš jak? Když máš problém, tak si vylevluješ a je to. Tyjo, ta vodnice furt jak tam zní. Tyjo, ty gemy se poznají, jak to jenom mají gem, ne? Když spadne na zem. No. Ej, já máš čtvrtý level, já máš čtvrtý level. Já to potřebuji obít. Pak se levluj. Hajzo. Já vem si za to tady scroll fragment. Na to ti házím ty vole divý otezáka. Ne, tak... Co to je? Ice shot? Tak transmutation shard. No, prostě. Wow, to je hezky spell tohle. Jak se rozprstne. Wow, wow, wow. No jo, bosárek, vole. Kokot. Ty krása, no, to mi drží dost. Jo, pojdi. Ty šíp, jak mám zádek? Wow. Ale, nějaký bow? To je češ, no. Ten má pro nás dva pejzlení. To zpětek je potřebuji. Jak se to identifikuje, sakra? Pravý tačítko na Scroll of Wisdom a potom klikneš na něco, co nemáš identifikovaný. Jo, jasný. Damage 5 až 13, 4 až 14. Tactical damage increase, one mana kill. Tady chci. Proč to nemůžu použít? Jo, level 5 potřebuju. Wow, jdem. Chcete medicín chest? To se ber, to tam padlo nám všem, to je questový item. Jo. Zelený věc jsou questový. Jasný, oka. No, ale to si nic podělám, jo. Ale docela hezký hudební doprovod, ty jo. No, myslíš ten náš? Jo. Ty krásu. Hele, hlava, tu si vezmu. My mana is gone. Jo, zmrazíš jo, na místě. Co se to podá, no? Tak, mlátíme, no, zombie. To nejsou zombie, co to je, kanibalové? No, asi to nebudou úplně normální lidi. Ne? To asi nebudou. Ale jako na nás by si vylamali zuby. Než by nás otevřeli, by potřebovali nějakou otvírák na konzervy. Wow. Já nemám manu. Tak, plastej ty, vahle.
Koukám, ale jakoby oni moc neplitvaj, co? Oni se ti doplňujou zabíjením. Aha. Zajímavý. Ale raz ty, pak jdeme doprava. Doprava, jo? Hm. A ok. Takže doprava. Tady už jsme byli, že jo? To se vracíme. Orb of Eternation, co to je? To chci sebrat. Hajzle! Hajzle! Bezlob. A tady je vazem a tady je portál. Jo? Nebo checkpoint. No, waypoint teda. Je tohle, jo, waypoint, jasný. A? A jdem do města. Do města, jo. Splnit si to jas. Schválně, jestli poznáš, který ten puntík je město. To jsem poznal. A medicine chest. No, jako, my si z toho děláme legraci, jo, ale fakt jste měl seriózní problémy. To je pravda. Tak jo, já prodám nějaký ty předměty. Který nepotřebuju. To je nejlepší, no. Lol, já to chtěl prodat. A potřebuji si koupit nějaký ty identifikační... Ty se seženou kde? Kdo je má? Já nějaký mám, prosím tě. Ale ty se někde dají sehnat, ne? Ty získáváš za prodávání itemu. Mě teda žádný nedali, no. No, dali ti útržky. A tak speed a podobný. Jo. Hlavně dexteritu pojedu. Tak jo, kam jdeme teď? Zpátky. Jo. A splnil jsi úkol a zase snovej? Vzal jsem si všechno, co tu bylo, to jsem odklikal. Jo. Takže jdeme asi zpátky, ne? A jde zpátky, jo. To bylo v... Mud Flask. Flats, ne? Ano. Jo. OK. Prostě, kukol mi projít ten šíp. Super tohle, a kvečko je co, to je na mílí, klíp. Já nemůžu mílí, nebo ne, jo? No, můžeš to přeješ, to jo. Ale jestli je klíp na mílí, tak vlastně nechceš to udělat. Tak jestli chcete, tak tu mám jeden dobrý, na mílí, nějaký klíp červený. Ale červený já nechci, červený bych se případně sám. To se o tom dobře. Tak jo. Ježiš, jo, to bylo vytřídat. Ale momentálně nemám volný sokety červený. Tak moment, já si to potřebuji vyměnit, tu flašku. Ajajajajaj, to nechci vyhodit, dobrý. Semka, jo. To, kam nás to taháš, to nás tam znásilníš, ne? Ty. Nějaká díra tady smradlavá, podívej se, tady se spoblil. Vidíš to? A tady si ten smrad po těch failinech. To je strašný. Máme tu nějaký kámoši. A už cílim. Musím tady musel vidět. Wow, nějaký. Lol, já trefil do prděla. Hele to, ať vás netrefí, vole, ti dá IKáčko, nevíš nějak ani. Strife, bring strength. Ty jole, žlutá čestka, no nekecej. A tady je nějaký dagger, no, tak... Modrej, ty vole. A já se vezmu i pár. Jakže se dávají pršty gemy, right click. Mhm. Jo. Au! Hajzle. Nějaký modrej. Já ho vypráším. Tak moment, já tady potřebuju. Ježíš, ten černý soker mi je stejně k hovnu. S prominutím. A kde se na to vůbec můžu vypéct stromnou. Nějaký červený sokety. Tak jo. A on si zelený. Zelený a modrý mám. No, hlavně zelený. Modrý ti jsou k ničemu, ty potom, když si chceš levelovat nějaký modrý gem, tak k tomu potřebuješ inteligenci, kterou ty jako si dávat moc nebudeš.
No tak ten modrý mi momentálně dává to zpomalení, tuším. Ne, nedává, co mi dává to zpomalení? Co mi dává ten modrý gem? Ten modrý ti asi nedává nic. Modrýho zatím nemám nic. Nezjistil, že máš tady armor, co má dva zelený punkty. Kde? Jo, tak. Lucius. Boty nemám. Dobrý, už mám boty, jo. Už nechodím boss. Rád budu chodit boss, když má bota bude trčet v prdeli nějaký ola. Počkej, ještě si změním ten spell. Tam na chvíličko. No, hele, tak já to udělám takhle. Attack, move, nic, zpomalení. A je to. To je ten Identity Scroll. Cože? To je na samíku, kde je ten Identity Scroll. Doufám, že to stálo za to a než to prodat teď. No. Mám na hovno. Já to tam plošním jenom, ty. Jaký lagy hrusí. Lagy? Já nemám nic. Já jsem tady v pohodě. Dokonce mi to jede i na 60 fps, ty, což se divím. Truhlo. A samý stračky. Tak, oh. Vážení. Ou. Oh. To, to nekromanta by to chtěl. No jo, on je hrozně tučnej, ale... Ty taky ne. A hlavně ho teda pořádně provař, když je tučnej. No, ono to nějaký poison. No tak, pojděte už. Ono je to těžší, že nás tu víc? Jo. My mana is gone. Máme tady ještě nějaký malýho. Ty, jak mám v hlavě ty čípy. Klov? Ten asi nechci, že ne? Rozumím. Ty vole? Co? Hoď mi ten coral ring. Zloděj, ninja, pověsit, za koule, do průvanu. Jo, ještě abych měl čím to identifikovat, to nevadí. No to už nemám, ale. Co je takový ten čas, co mi běží u toho gemu pod mapou? Takže jsi levou ten gem. Jo, aha, hezký, ice shot. Dobrý, tak jdem. Tak už mám 62 dexterity, to není zlý na začátek. To je dobrý, jo. Ale žlutý runic shield, nechceš ho na to templáře? Co? Kde? Tady. A jo. A já hezči s červenou dírou a furt to ale nemám čím identifikovat. Vážení pánové a dámy, vole, já jdu domů. Ne, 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 to ne, ne. No jdu, prostě jdu domů. Ježíš. A jdeme teda s ním? No já musím tady vybít na stůry, že jo, všechny. Ale počkej, já už jsem tam, já tam jdu, ten se tam vrátíme. Jako? Pojď, využijem toho. Pro mě nemá smysl chodit teďka dál, když nebudu moc nic sbírat, vole, a mám tady předměty, které chci používat, tady jsou identifikované.